Takže dobrý den, dámy a pánové, nyní se budu zkoušet vykopnout v okno. Koukám, že tadyhle ta guma by možná i jako byla v pohodě jí zachovat. Otázka je, jestli tohleto okno vůbec mám vykopávat. Protože to je takový, ale jo, vykopnu, to je pěkný. Akorát teda vůbec nevím, jak se to dělá. Tak co, zbalil jsi na to? Vůbec se mi to nelíbilo. To je divný, ty vole. To je divná. Tak pojď, zkusíme to nějak. Hele, tak běž dovnitř do auta. On tlačí proti tobě, jo? Já tadyhle za to budu tahat a ne, tuhle, jenom ten kousek tý gumy mě tam zkus nějak směřovat. Abyš taky pod tyhle šroubovákala, aby nepraskl. Jenom tady tu stranu děláme. Jakoby tam nějak schrně. A jaký fakt velký plochy, dej tady to jde docela odpíknout. Tady je to v pohodě. Tadyhle tu jednu stranu jenom dělám. Tadyhle tu část. Tudle? Jo. Jo. Tohle hovno. No tam spíš vadí ta spodní část té gumy, než ta vrchní. No, já to vidím, no, ale... Buď to bych ti to celý musel prolítnout k tobě. A nebo tady za roh to zkusíme třeba. Ale ona praskne, ty vole, pokud s tím začneš tam. Ale co třeba tady v rohu, kdyby si jako schrnul? To já tady už ani. Ty vole, to bude prdelita narvat pak zpátky ještě. No, to bude nějaká metoda. Tady jak je ten spoiler, víš co? Tady se špatně hned. Guma se může když tak dát nebo tak. A jako třeba tady tlačit nahoru, no, tady blbě nepřesah tý střechy. To už pěje dobře. A už jen to okno, aby je prasklo. Já už ještě namazil se nějakou sračkou. Jo, bacha, už se šporuje z toho okna. Ok, ono teď půjde vystrčit to okno ven. Normálně. Pojď, tady to vyskočilo. Jo, ale už taky vidím, že jsem v pohodě. Jo, hlavně ať to nepraskne. Ok, zkusíme teď tuhle stranu, jo? Je, tak jak to hezky vyskakuje. Aby jsme ho nešponovali do krutu, víš to okno. Jo. Paráda. No, to je to. Tak. Dobrý mám. Dobrý, tyhle hezký průvan jsem zašel. Tady to někdo lepil nějakou kupou. Ještě. Ha, dobrý, vole. Docela ty vole uděláš a jdeš do auta prostě.
Dobová. On je přilepený. Tady je. Potrně, když rejpneš, jde to... Ono už to je teklo, ale potřebuji to jenom... No, drž. Tam už to nejpůjde. Zkus tady ten zbytek. Ty vole, tady to je pěkně schnivý, ty vole. To bych ani nečekal, ty vole. A kudy ven, ty vole, teďka? To je tak tady bude odstrčit. Je to Norsko, ty vole. Počkej, co to je? Ty, já točkám palubovku, ty vole. Ježiš, ty vole, tady jezdí přes palubovku, ty vole. Jo, vedovo. Mám couvnout ještě. Počkej, ještě tam je jedna. To je utrlý, už to je jedna. Tady ta guma stejně byla krátká. Aha, já už jsem to jednou mazal. OK, tak to můžu zase zadělat. Ale tuhle osičku bych mohl namazat trošku víc.